Tak co, Michale, otevřem to? Já bych řekl, že jo. Naber. Ty vole. Už co mi nejde do hlavy. Že tak zachovali oproti ostatní. Jo, proč jsou ostatní tak rozpadlí? A tady ten ne. To se mi vůbec nelíbí. Slyšel jsi to? No. Jdem, tak si mizíme. Slyšel jsi to, jo? Co to bylo? Ne, Michale, tady to není bylo to. Ale zavřem to a jdeme, vole. No. A jdeme, vole. Jdem. Ty, čo, a dělej. Hez.